Tak, zdravím všechny fanoušky, faninky dobrého StarCraftu. Dneska tady máme čtvrtfinále StarCraft 2 Improve ligy proti týmu MyRisk. A už se nám loaduje první mapa. Hrát bude Richardus, který dneska oslavuje mimochodem své 20. narozeniny, takže všechno nejlepší. A proti němu hráč z týmu MyRisk Vana. A je to TVZ. Výborně. Takže ještě jednou vítám všechny na streamu. Doufám, že vám nevadí, trošku máme zpoždění, protože jsme museli škrtat mapy, dělali jsme díly a tak. Takže ještě jednou vítejte všichni, bavte se a tak. A tak dále. No takže já v rychlosti představím hráče, takže vlevo nahoře Richard, pravo dole Vana. A máme první Zerg versus Teran. ZVT, no, doufám, že to bylo hodně rychlé to představení. Já si píšu na to vemu stopky a extrémně. extrémně rychlý. Extrémně rychlý. Jako, myslím si, že příště bys to mohl zvládnout i v lepším čase, ale jako dobrá. Nevím, no. Budu se snažit. Je to trošku kontraproduktivní, nebo ne kontraproduktivní, takový trošku divný, když máš prostě takový luxusní úvod do streamu a tak odbitý je představení hráčů. Ne, já ty hráče fakt nerad představuju, prostě podle mě to je naprosto zbytečné. Abych tady půl hodiny básnil o tom, kdo za co hraje, kde se spawnul. Jakou mají barvu, jaký mají logo. No jasně, no, přesně tak. No můžem si zatím povídat, než se hra trošku rozjede o tom, jak to jako je s tím, co hraje Richard do Terana, co můžeme očekávat a jaký to může vypadat, jo. Takže když si vezmeme, hrajeme SC2 Improve ligu, to jenom připomenu. Tohle je čtvrtfinále, první zápas čtvrtfinále. To znamená, jenom pro informaci pro ty lidi, kteří ještě to neví, byly dvě skupiny ve třetí divizi, v těch dvou skupinách v každý bylo něco přes 8 týmů, některý v jedný dokonce snad 9. Z těch dvou skupin 4 postupující týmy jdou do playoff, to znamená, že teď zůstává posledních 8 týmů a ty jedou standardního, myslím, pavouka až do finále. Tak, tak. Nevím teda to ostatní české týmy, bohužel Děra a Kapsa ta hrála úplně v té elitní lize a dle očekávání teda nepostoupila dál. No nicméně měli docela pěkný hry některý, no, co jsem koukal na streamy, tak měli pěkný hry, jako zase, co si budeme říkat, prostě tam jsou týmy typu SK, jo, Star Telecom a prostě a Against All, no jasně, My Insanity, Against All Authority a prostě takovýhle týmy. Takže já si spíš myslím, že taková dobrá zkušenost pro ty hráči, že si mohli zahrát proti takovým hráčům. Takže Děravá Kapsa skončila myslím poslední v té skupině. Potom Bčko Vývana Vinklanu, toho nepostoupilo dál. To myslím skončilo nějak pátý a pak už tam byl i problém s aktivitou, takže myslím, že tam nakonec vypasovali i nějaký kontumace, teď si nejsou jistý. A Esuba tam měla skóre 5-0, ale potom to jinak nebylo aktualizovaný, ty výsledky, takže nevím, jestli Esuba postoupila dál nebo ne. Takže nevím, no. Nevím, jestli Esuba bude pokračovat nebo nebude. A myslím, že jako pokud všechno bude hráli, tak by pokračovat měli. No těžko říct, jestli postoupila. No, v každém případě my už se teď vrátíme trošku do hry. Máme tady Reapera od Vany. Dva Reapery, druhé je na cestě. Zatím ten první už se tady blíží do báze. Richard tady mikruje tu jednu dronu, kterou má napeckovanou. Queenka se chystá do obrané pozice. A druhý Reaper už se chystá taky zaútočit. Zatím celkem běžný začátek, no. No jasně, no. Mezitím Sisíčko doma od Vana a Faktorka spolu s reaktorem na baráku, takže slab do Helionu. Klasický opening proti Zergovi. Mezitím Richardus už těží gas a bude si šetřit to gasu na ten metabolismus pro své zerlingy a uvidíme, kdy si hodí třetí bázi, no. To bude docela zajímavý teď ty dva Reapery, ale jedna drona padla. Jedna drona dole. První drona. First blood. Tyhle ty lingové tady naskautovali, co potřebovali. Neviděli zatím žádný ten, takže je docela dobře možný, že si teď Ríša bude myslet, že stojí proti nějakému olinu. No, i když on to viděl přes tu vizi, takže viděl tady ten to CCčko na high groundu. Jo, viděl, takže Reapery se vrátili, vědí, že už teď tady moc toho neudělají, takže
skautujou celou mapu, jestli tam něco někdy není zapomenutýho. Skoro mi to připomíná, jako kdyby skautoval proti Protosovi a jeho pylonům, nicméně od Richarda pylony nečekám. Ona pěkně blokuje tu třetí bázi tím SCVákem, takže... Jo, on tam chce vidět ten timing, což je docela pěkný, jako no, to jasný, se mi docela pěkný, líbí. No. Je to minimálně krátké zdržení. Teď ale... možná, když tam dotlačí ještě ty Reapery, no... tak by tu hečku mohl zdržet ještě o chvilku díl. Asi už ne, takže už... Bohužel Vana není proto, aby tam hodil pylon blok, takže... No ale v každém případě dva Lingy zadarmo, že jo? A první dva Heliony se přidávají k tady tý skvadře. A Richard tady zatím nemá teď moc na defense. Furt dronuje. Kde má nějaký... A první Lingové, 8 Lingů ve výrobě. Metabolik Speed už je hotový. Speed se dodělává. Boost je hotový už, což je hodně klíčový upgrade. A těch Lingů... To je 28 Lingů na cestě. Což je to hodně. To je to 28 Lingů, to už není zrovna málo. To ne no. Vana chtěl jít na creep, ale to není dobrý nápad, si myslím. Ne, tady je, bude Richard připravený, on teď tady poukuje na tu třetí hačku, ale to teď nemám. O, pěkný surround. Ty Helioni skapou, Ale pěkně mikruje ty Helioni, ještě pořád s nima uniká a ten jeden vypadá, že zdrhne. Jeden zdrhnul, no, ale zase Richard z toho vyšel určitě vzlý. A mezi tím u Terana v báze se dodělal dalších 16 Lingů v produkci, tohle bude tvrdý blast. A teďka Richard asi projde u Teranovi menu, jestli... Ne, on tam nejde. A vidíme prvních 20 Banelingů ve výrobě, tohle to budou velký exploze. Miny tady budou, takže je docela dobře možný, že kdyby byly nějaký pěkný exploze, tak by většinu těch Banelingů mohly odníst ty miny. Ale Teran Devens báze. On to nevidí, Vana to nevidí teprve teď. A Richard zbytečně napálil tyhle ty Banelingy do těch super depotů. Ty STVáci na naturálce jsou mrtví. 16 STVček mrtvej. Jen tak pro nic za Pěkná mina. Ty miny to tam pokusili úplně všechno, včetně těch mariňáků. Další miny v mainu jsou dvě. Jako... No tohle jako moc dobře pro Terana nevypadá. On se tady teď zavoluje a nahoru si dal ty dvě miny, takže je docela dost dobře možný, že teď... Pokud to tam Richard pošle všechno naraz, tak by to mohlo stát hodně jednotek zbytečně. Třeba jako teď, těchhle z těch... Teď. Bouchly. A ty miny se nedetonovaly až teď. Až teď, no. Je zajímavý, že tady ta jedna nedetonovala hned. Tohle mi přijde od Richarda jako trošku už jako overcommit, jo? To jo, no, to trošku hodně. Zvlášť tady lens. Ale jako, že se s těma linkama dostane dovnitř, jako že jo. Teď je tady ještě splitnul GG. Richardus vyhrává první hru. Ale nutno říct, že tohle nebyl all-in, jo? Richard už dělal třetí bázi, takže... Takže tak. On byl takový trošku rychlejší. To byl scout s Banelingama, naskautoval to parádně prostě, dokonce vzal sebou 30 SCVáků. Jako takový scout bych chtěl zaprt, to se taky mít. Paráda. Takže 1-0 zatím. A 1-0. Uvidíme, koho vezme oponent jako dalšího hráče. Jop, mezi tím se koukneme na chat, máme 25 lidí na streamu, vítejte lidi. Všechny zdravím. Vypadá to, že někomu se seká, někomu se neseká. Pillboxovi se seká. Pillboxy, sorry, jsi asi jediný. Nikomu jinému se tady zatím neseká, zdá se. Takže teď nastoupí Valkýra. A to bude tohle to zajímavý. Tady Valkýra je jejich master. A je jasný, že teď to, no, že teď uvidíme asi... Teď se bude lámat chleba trošku. Teď se bude lámat chleba, no. Valkýr, když se kouknem do profilu... Byl Master 15krát. Valkýr 15krát, Master 7,5 tisíce odehratých her. A co se týče historie, kdy pak byl ten Master? Prakticky každou sezonu od roku 2013. No, bude to zajímavé. Takže to asi nebude jen tak nějaký ořezávátko nebo párátko. V každém případě hrajem na Deadwingu, což by mohlo být... Je to velká mapa hodně. A Richard se na těch velkých mapách a na těch makromapách docela cítí většinou.
Takže teoreticky... No. Uvidíme, no. Uvidíme, no. I am Valkyria. A co Richard zahraje? Tak, už máme invite do lobby, takže... Jinak pokud jste nedali follow na stream, tak určitě dejte, budeme za to velmi rádi. Rozhodně. Hlavně tam teď máme novou vychytávku, doufám, že to bude fungovat. Takže Zerg versus Protoss, Richardus je ready, I'm Valkyrie ready. Jak mu budeme říkat na streamu? Valkyra, ne? Jasně, Valkyra. Ať je to jednodušší. A uvidíme ZVPčko, no, takže... Se těším, jako ZVPčko. Velmi důležitý meč, protože Myrisk, zdá se, mají jednoho tahouna, stejně jak... No, my máme tahounu víc, ale toho hlavního mají jednoho a to je právě I'm Valkyr. Takže teď se bude lámat chleba, no. Je dost dobře velká šance, že když Richard porazí tadyhle Valkýru, tak by mohlo se schylovat na nějaký pořádný all kill. To je dost možný, jo. Uvidíme. V každém případě my se teda loadujeme do mapy. Takže vpravo nahoře Valkýr, vpravo dole Richardus. Hráči jsou pěkně vedle sebe. Nebo spíš nad sebou. A uvidíme, co oba hráči vymyslí. No, já doufám, že budeme svědky nějaký pěkný a další hry. Že to nebude nic krátkého a nic olinovatého. Jsou zvědají na Protosa hlavně, no. Co bude hrát Protosa? Protosa zde Gateway Expo. Protosa zde Gateway Expo, no. Což zase na tajemství mapě... Já bych klidně... osobně tady asi na tu Forge, tak to tady bych se klidně šel tu Forge. Jo, no, je fakt, že já tady na té mapě taky většinou preferuju Forge expanzi, ale tak záleží, no. Můžeš dělat spoustu jiných věcí a hlavně ti ta Gate Expo dává spoustu možností. No, Richard prvního ovíka posílá správným směrem. Takže minimálně by měl vidět včas, že jde o Gate Expo. Zatím se nám nekoná žádný cheese, aspoň to tak vypadá. Budeme mít gateway, celkem standardního timingu. Jo. A tady jsem teď slyšel followera, máme novýho followera, sice nevím kdo to bylo, ale máme novýho followera, díky. Tak děkujeme mu. To byl ten zvláštní zvuk, který ty si asi neslyšel, ale já to tam mám na Instagramu. Ne. No. Tak, Valkýr bere Obagasy. Valkýr bere Obagasy, takže možná uvidíme Stargateu. A Richardus dává hečku poměrně v konzervativním čas. No, no normálně first, 15, hečka first. Jsem myslel, že už tam byl někde půl, ale to jsem zase někde minul, takže nic. Drone scout dokonce, takže prostě chce si být jistý, že nebude čízovaný. No, teďka kdyby šel Valkyr Forge first a naskautoval by ho, tak je Richard sprděli, protože by mu tam hodil kanon, že jo, na tu naturálku. Richard to teďka čekovat, ale nic tam není, že jo, protože Valkyr the Gateway Expo. A máme dva těžiče na každém gasu, takže zatím si nejsem úplně jistý, co by to tak mohlo ještě furt být. Uvidíme ten tech, až se rozhoupit. Může to být spousta věcí, jako jo. A Richard už teď dává hečku, což je docela odvážný, dává hečku de facto před půlem. Tři hečky před půlem. To je hodně odvážný proti Gateway Expo. No tak jako ne, tak odvážně je to vlastně normální, protože ten Protoss prostě nepotrestá, jo, nemá jak, takže no, máte ty tři hečerky. No takhle, máš ty tři hečky, tak prostě máš Hufflare na Zerlingy, že? Takže ono se ty tři hečky před půlem jako celkem blbě jako trestá z Gateway Expo. No, jak se to jmenuje, když uděláš nějaký rychlej pouk, Zealot, Stalker, Mothership a následuješ to potom, ale to nefunguje. Ne, potom... tohle nefunguje, tohle ti zeď ubrání, ten pouk ti ubrání, víš. No, v každém případě vypadá to, že Richard to zvolil správně, protože Valkyr vyrábí jako první, nebo jako druhou jednotku Sentry, hned po Zealotovi. Toho Zealota posílá dopředu. No, Zealot jde na výlet, no. Teďka uvidíš, že vlastně, že Richard šel greedy 3 hečky before pool. Takže by měl, teď by mohl tady dokonce zabít nějaký drony. Richard je rychle stahuje, což je fajn.
nechce si nechat žádnou zabít. Jedna teda umře. A jedna padla. Druhá, no druhou ještě mikro je tady Richard. Dvě tady takhle zachránil, takže good. Pěkný mikro. Pěkný mikro. To se vyplatilo Richardovi určitě. A následujeme. Do čeho následujeme? Do tři gateů. Do four gateů. A to je přesně ono, jo. Já teď právě si myslím, že jestli dobře zachrono boostuje pak ještě Wargate Research, tak to může pro Richarda být docela nepříjemný. Jako ten Wargate měl být tak už hotový, jako víceméně, on nevím, jestli na to nezapomněl. Ne, on nezapomněl, ale nechrono boostuje ho zatím. Nechrono a máme tam Stargate, jo, takže Wargate, Stargate. To by mohlo být hodně nepříjemné. Jo, to bude asi to. To bude asi, to se hrávalo jednu dobu hodně často a to je Forgate s Mass Phoenixama a hodně zerků to neumělo bránit prostě, že jsi měl strašný problémy. Hmm. Že prostě namasuješ 4-5 Phoenixu a ono se to tak jezdilo trošku jinak, ono se to jezdilo jako Forgate plus jedničkou a že si dělal jednou Phoenixa zeloty a s těma Fenixama jsi tam zvedal ruce třeba nebo kvíny a mezi tím ti zeloti zkuzeníčku pokusili všechno na zemi. A jsou to Fenixové, no? Uvidíme, jsou to Fenixové. Jsou to Fenixové, no, uvidíme, jak to války zahraje, no. Jako ale není to, do Olinu, pokračuje Robem, takže on bude tou Stargateou poukovat, ten Forgate byl spíš takový asi defenzivní, nevím teda proč, proti čemu, protože když viděl ty tři hačky před půlem, tak mu muselo být jasný, že žádná velká agresa se konat nebude. Nicméně ještě pořád z toho může být něco hodně nepříjemného. A Richard zdronovává, nebo ještě zadronovává třetí. I druhou. Má hotovej speed, což je dobrý. Speed se vždycky hodí. Má hotovejch pár linků. Akorát Richard nemá spory teda, no. A máme dalšího Floura. Děkujeme. Akorát Richard nemá spory, no, jako prostě chyba trošku. Nemá, ale on si je bude dávat, i když teď je má trošku později, no. Zatím no, tak. Tyhle stylingové nic moc. Halucinovaný Phoenix je poslaný, ale Richard zatím nejede ani lér, ani lér. Nic. Teď už vidí ty Phoenixy, jo, takže reakce by měla být téměř okamžitá, protože Phoenixové jsou na cestě. Jedna, dvě sporky, nebo jo, dvě v naturálce a dvě na třetí, takže tam to bude. Máme teď otázka, co udělají předtím, no. A je tady Warprisma, to je Forgate prostě, Forgate s jedničkou, mazelotama a s Phoenixama, no. Mm-hmm. A to by mohlo být hodně nepříjemný. A hlavně teďka on Richardus nemá Rouge Warren. On vůbec. To vybrání jenom linkama, no, a jako linkové samozřejmě proti plus jedna zelotu jsou hodně suks. To je ono. Takže, jako, bojím se, že Richard by na tohle mohl klidně aj skapat, jako. Jo, a mezi tím se v bázi už dodělává Colossus Tech, ta plus jednička bude hotová, nebo začíná se Colossus Tech. Mhm. Plus jednička bude hotová, no. A tady teď Richard nemá vůbec jednotky v tom, on nic, si se... No. Teď už to tady vidí. Takže by to mělo vidět. Tady padne ta prisma, to je obrovská chyba. To znamená, že další warpin už nebude, nicméně 8 nebude, no, tam ale... je. A tyhle Phoenixové to tady taky zpracovávají. Fokus Queeny. A tady Richard ani nemůže bojovat na tom těch úspěch. Tam má dobrou pozici. To je úplně luxusní pozice pro Valkyru, protože on tam má 8 zelotů, který mají plus jedničku a těch linků, který musí teďka potřebuje. Teďka nějaký Suran by to chtělo, pěkný Suran to tady. Ale těch linků umírá hrozně moc, plus jedna zeloti jsou prostě hrozně silný. Jsou no, a hlavně 12 dron tam zazvalo prostě no. Jako vyčistil, teďka měl Richard štěstí, že Valkyr nemikroval tu Warprism, protože tam by přišel další Warpin zelotů, tak prostě na to asi skape jo. Ale nicméně takhle se to vyvázel ještě relativně dobře. Mezitím Valkyr si dělá třetí bázi, už dělá prvního kolosa, dělá armor pro své pozemní jednotky. No a Richardus je mezi tím jako na pár linkách, jo? Ale zase na druhou stranu potřebuje s těma linkama něco udělat, no. Valkyr si teď dodělává, nebo začíná svůj třetí. Takže prostě jede do opravdu silného makra. Tohle to byl opravdu takovej timing a tak, který prostě využil toho, že tam Richard neměl tu Rouge Warrenu. A těch linků, který tam zařvali, 38 linků, který zařvalo. To je dost velký, no.
Navíc Richard ještě nemá moc nic. Za se to nevyplatí, že jo? To ano, Colossus už je na cestě, jo, takže teď bude prostě Richard hodně pozadu. Hydry už jsou teda tady. Nicméně Hydry proti Colossum taky nic moc. Je třeba přidat prostě... právě o to... Přidat Vipery, no, a to se jen tak asi nepovede. Hive, no. Hive Vipery, že to je prostě, to bude za hodně dlouho navíc. Richardus ani nemá Evo Chambera, takže nebudou ani upgrade pro ty hydralisky. Mezitím, Protoss už má 1-1 hotové. Dělá ještě Voidre, což... jako proč ne, že jo? Co teďka může dovolit? No, Voidre jsou dobrý, jo? Kdyby náhodou byli nějaký koruptoři, že jo? Nicméně do koruptorů je ještě času hrozně moc, protože Spyna ještě, teda Spyra ještě není vůbec položená. A zatím jedeme těžce v hydrách, no, a těch kolosů, kterých se tady chronoboostuje, já si myslím, že teď v pohodě, když bude Valkýr chtít, tak prostě vezme 3 kolosy, navarpuje, dodělá gatey a může jít dopředu. Twilight Council na cestě. Jo, on ty Voidre tahá ze 2 Stargate, aha. Jep, taky není špatný mít ze 2 Stargate Voidre, no. Taky není špatný, no, ale... Hlavně mi se líbí, že Valkyrie je furt aktivní s těma Fenixem a furt s nima něco dělá. A tohle je opravdu moc pěkný build, tohle se mi líbí. Není to vůbec žádný all-in, není to prostě něco, co by, není, no. Co by stavilo na tom Forgateu, nebo prostě ztrácelo prostě hezky Fenixe, Zeloty, Pouk, Swarprismou. Uděláš si v klídku třetí bázi, není ani nějaká extra rychlá, myslím si, že byla tak kolem 10. minuty. 10. minuta. Ale tím, že prostě toho Zerga držíš vzadu na pedálu, tak to je prostě ještě 2 halucinovaný kolose, tohle je moc pěkný trik. A tady jestli máme se Richardovi tady... nepovede nějaký úžasný magický surround. No má tam Overseera, ale tohle nevypadá moc dobře, jako Concave pěkná, jo, ale to Richard, no teďka ty portfíly zbytečný. No, on si teď potřebuje zdržovat, protože on chce tady ještě mít ten pylon a dovarpovávat, no. To je to, jako, co teď Valkýr potřebuje. Ale už je tady budou hotové, za chvíličku. Jestli kope ty rouče a dostane se k ním na tělo, tak to... Richard na to, ale tohle není dobrý. Chce tam bylo, ty byly hodně dobrý, ale ty portky tak dobrý nebyly. Richard se stále drží tu Concave, ale teďka by tam už měl pomaličku jít, si myslím. Protosová armáda zůstává silná, proto jsou deadbolt. No, jsou tam ty halucinace, ty hodně teďka klamou, no. Richard musí být hodně trpělivý teď, aby prostě se nenechal vyprovokovat a prostě ve správnou chvíli zautočit. Richard, a teď už jdeme na to. Konkeva pěkná, portfíldy nejsou, ale ty Voidre je, těch Voidre je tam hromada. Tady vůbec nejsou vytralistové. Takže, těch budou těch roučů, ale tohle myslím, že nepomůže úplně. Budou roučů, nepomohl ten... Tyhle ty roučové jsou zmasakrovaný a supply se propadá, tohle málo, to vypadá hodně špatně. Navíc málo si tady Valkýr dělá ještě kanony, aby byl pojištěný proti těm roučům, no. Voidre je 6, jako... Kdyby se podařilo snipnout nějaký aspoň ten pylon, a Richard se rozhodl jít do protiútoku, protože ví, že tady teď s touhle armádou teď neudělá nic moc, takže posílá celou armádu do protiútoku. Teď Valkýr na to reaguje tím, že stahuje celou svou armádu zpátky, to znamená, že tyhle ty roučové už odsaď nikdy neodejdou, ty už nemají cestu zpět, ani s tím budou, no, který mají. Není tam observer. Takže... A je tam i budou movement pod tím. Je tam i budou movement. To je pěkný trik, no. Tady bohužel to vypadá, že... Richard to splituje pěkně ty rouče a jde přímo do mineral liney. Tohle to jsou moc pěkný triky. Tadyhle roučové na všech třech pozicích. Mainu, hlavně v mainu. V mainu, tam se dělají kanony, ale to už bude prostě pozdě. Ty se nestihnou. To, že tady není observer, je teď hrozný velký problém pro... On ho má, ale on má jenom jednoho, že jo? A on chodí s celou armádou prostě... Jo. S tím obsem, takže to je prostě... A chybí tady kanony, že jo? Chybí tady docela dost. Tady jen si doučivé, tady zabíjí další 17 prop. Je 18, 19, 20 prop. A pořád jsou tady zakopaný. Tohle je nádherný tak od Richarda. To je hodně pěkná play od Richardu se tohle. Zatím si bere vlastně v pozadí čtvrtou a teď se dostáváme do úplně obrácené situace, kdy pro změnu zase Valkýr prostě neví co, tak prostě jde do protiútoku, protože... Ale
jako Richard potřebuje akutně ten hive. Jako má tady ty spory spajiny, jako fajn, ale má to už nebude hry, stačit, jo, to nebude stačit, to nebude stačit, plus dva do útoku. Valkýr tady využívá toho klipu a jde přímo po queenách, po dronách. Neútočí přímo. O, pozor, je tady engage už. Obrovský útok. Hydry útočí, forcefieldy jsou krásný. Forcefieldy jsou dobrý, ta armáda se asi maličko rozpouští, ale ty voidery, to je obrovská síla. Jo, naprismovaný voidery je, to je úplně jasný. Tady jsou ještě furt schovaný nahoře tři roučové, který čekají. Vidím, na nějaký... vidím. A teď je zrovna akorát Richard začal mikrovat, takže další proby, který umírají. A tohle to vypadá velice zajímavě. Hive se dodělává, tohle to vypadá na krásnou hru. Ne, Hive se začal teďka dělat, takže prostě Richard musí vydržet ještě tak dvě minuty do Hive, prostě, protože jinak... No, on hlavně bude potřebovat mnohem víc, no, protože i těch voidery je dost tady. Tady je malá útočná skupinka raučů, která se zase chystá dopředu. A to je celkem šikovnej tah, ale jako velký jde zase do útoku a... Jako nutno říct, že on těch prob nemá moc, jo, on je teďka na 38, na 40 probách, takže... No a Richard to taky nemá, zrovna, má 63, jo, tak... 63, no, tak on je full saturated, jo, ale... Mezitím zase ta malá skupinka roučů tady útočí na tu třetí, Valkýr znovu stahuje svoji celou armádu a proti těm vlastním 6 roučů. To je hodně dobrá reakce, no. No, teď už tady Observer je, teď už tyhle si roučové musí utíkat, co jim ty nožičky stačí. No a teď uvidíme, co bude dál. Co bude dál? No, Richard deny ten kill. A musí jít zpátky, no. Což je mimochodem dobrý, protože s tím se dostal Valkyr do supply bloku. Tak, a Hive je hotovej. A jaká bude další volba? Ty Vipery potřebujeme, jako. A už je to tady, tři. A tady Valkyr dává furt ty halucinovaný kolose, to se mi moc líbí, jak tam furt vypadá ty halucinace. No, teď bude záležet na to, co abductne, no, jako jestli abductne Richardu z té halucinace, nebo jestli abductne ty pravý, no, jako to bude hodně no, zajímavé. Ono to furt nebude taková sranda, jo, protože tady je i Templar Archive hotový, takže pár Templářů na feedbacky už je dávno připravený. A Richard, vypadá to, že bude dělat locusty a že uvidíme nějaký balance hosty tady na té mapě. Což by mohlo být, to by se mohlo ještě protáhnout, jako. Teďka si myslím, že na tom líp Richard, protože ten timing, kdy ho mohl Valkýra zabít, tak on ho promeškal vlastně. On ho mohl zabít do té doby, než měl Richard hotový hive, ale jakmile teďka už má ten hive, má ty vipery, tak on se tam do toho moc pustit nemůže. Samozřejmě má hive ten páře. Zvědavej, co má tady, co tady bude dělat s tou malou skupinkou zlotů na levý straně od Richardovo třetí. A vypadá to, že máme první velký fight. Abducty jeden kolosus, druhý, třetí tam zůstal. Takže dva kolosové dole. A hlavně Mothership kora byla dole. Mm-hmm. Takže kolosus tam je už jenom jeden a to byla vlastně hlavní ta síla Valkýry. Teďka už tam má jenom ty Voidre, nějaký Blinkstalkery. Potřebuje Stormu, teďka Valkýr potřebuje akutně Storm. Už ji chronobustuje a teďka jestli budou Stormy, tak... Dobrý Stormy by ho mohli zachránit. Koukni se ještě pak na mapu, na ten Vision, který tady Richardus má. To je moc pěkný, jak tady má budou rouče, takže vidí, kdy si chce vzít čtvrtou. Teďka. Má tady jednu zakupanou rouč i na tom, na pátý vlastně, takže teď to tady krásně všechno uvidí. Uvidí i tenhle ten pylon. Mezitím Valkýr musí stahovat zase jednotky na to, aby zabil tady ten jeden zakopaný rouč. To není zrovna to, co bych chtěl dělat. To ne, no. A zase není Observer, kde je Observer? Není Observer! Není Observer. Tak jsou kanóny, že jo? Takže budou kanóny, ale, no. Ale... Jako... Richard se double Spyra expanduje. Ještě? Richard do toho všeho double expanduje a přidává 7 Swarm Hostů, který jsou tady připravený. No, to je, bohužel, proto se tohle je zrovna fáze hry, do které se dostat jako proti zeru vy nechcete, no, prostě jako. To jo, no, a zatím teda jedno robo, no, takže je fakt taky, že tady, mimochodem pro Richarda prostě, je to... Mě tady chybí Warprisma, prostě nějaký harassmenty, jo, nebo něco takového, prostě ona...
Když vynecháme ten Forgate s těma Phoenixama, tak víceméně Valkyr už pak jako nějak jako neharasoval nebo tak. No on nemohl, že? On byl donucený tím, že Richard zase začal. A teď já nechápu tady nás úplně kam míří tyhle ty zeloti, ale už asi jo. Tady je krásný obstřelování pro na třetí. A první z Ormousti se tady dostávají. První lokusti. Tenhle stav Richardova páze tohle to nezvládne. Není v tolik, jako zase. Není no. Fokus Vaporu, ale to nebylo moc efektivní. A Richard musí být hodně opatrný, jak zachází s tou armádou. Jeden feedback. Pěkný atak na toho Arpona, feedbacky, ale svorky žádný zatím. Ale Vipery už abdat ještě je. Jeden abdat na Void Ray. Na Void Ray ještě je, na abdat. Nějakej. Tady zkoušel spat HTčka Richard, ale Valkyra to dobře umitroval. A teď se dostane k těm Swarmovcům a teď by tam měl blinknout, ale Valkyra blinkoval k těm Roachům naprosto zbytečně, kdyby blinknul k těm Swarmovcům, tak udělá podle mě o dost líp. On Richard si taky těch Swarmovců nemá zase nějak extrémně moc, ale těch nemá, no, je tam, má jsou tam tři, no, takže ty Swarmovci zatím nic moc, dalších sedm je ve výrobě a hlavně Richard tady ztratil tu jednu bázi, jo, takže tohle trošku setbacklo, nicméně asi s tím počítal, protože co si budeme povídat, double expandoval, že jo, takže nic drastického. No, mezi tím tady partička Zelotu se snaží nabejtovat něco, ale ta armáda Valkyrie je to někde mimo, takže tady asi nic. Tady asi nic, mezi no. Mezitím trošku chybka od Valkyra, že ta jeho třetí báze, že tam nic netěží, mezi tím. Jo, už to přesunuje, takže... No, on je furt na 48 probách, jo, jako to zase... No, jako... To, na třech bázích... Jako World Prisma dole... Pojďme, tady je nějaký menší střed, a tady mám se teda uzavřet dvou dveře, takže... Tudy se harasit nebude. Valkyra tam no, ale bude. Ale bude. Ale tam spíš jde o to... Další dva halucinovaný kolose. Podle mě celé a Richard to tady bude... betonuje svoji bázi a teď musí defnout to, co tady je. Bude potřebovat. Ty feedbacky byly moc pěkný. A ty ta stormy jsou úžasný. Stormy pěkný a teďka musí Valkyra užít do útoku, jakože fakt na krev. Tadle háčka určitě padne. Háčka padne, ale tam jde o to, aby hlavně padly ty stormy s těma lukama. A oni jdou někam úplně jinam, prostě nějak teď ne, stormy už tady nejsou, nejsou ani HTčka, tady by se měl Valkyra stáhnout, A on teď tady bude zmasakrovaný a docela těžce. No, tady přijde o všechno, tady ztrácí kompletně svoji supply, 70 GG, Richardu zvítězí, ale musím říct teda opravdu nádherná hra. Hra to byla fakt pěkná, ale myslel jsem to jako, že to Richard nakonec nedá, protože ten Forgate prostě... Ten začátek byl úplně luxusně, no. Setbacku. Já si fakt myslím, že klíčová věc byla ta, jak tam Valkyra ztratil tu warp prismu na té spoře. Tam, kdyby ta prisma prostě byla, tak tam furt mohl warpovat zeloty a prostě by ho umátil, ale jo, tím, že tu prismu ztratil, tak tam měl jenom 8 zelotů, který hodně dobře vytradoval za ty zerlingy, to jako každopádně, ale nemohl prostě pokračovat v tom souvislejším. Jo, ten první... Tenhle moment zachránil Richard prostě. Ten první... Tam kdyby byly další warpiny, tak Richard je prostě tuhej. Jako, on to neměl jak bránit. Souhlasím, no. A ten první byl prostě takový útok, byl úplně krásně, bylo vidět, jak to je krásně vypočítaný. I ten follow-up, prostě do roba, do kolosu, double Stargate, Void Ray, prostě krásný deadball si tam prostě stavěl. Valkyra potom začal panikařit, jak ho tam začal Richardus harasovat s těma Gorouroučama, což bylo mimochodem strašně pěkný. Tak, on prostě udělal chybu, prostě že s celou armádou se stahoval tam a tam. Neměl nikde kanony, neměl nikde observery. A prostě víceméně Richard, když potřeboval čas, tam poslal pár roučů a získal tím 2-3 minuty, co potřeboval a tím to vlastně vyhrál. No. Trošku ti zase přeskakuje mikrán. Myslím si, že... A já tady do toho. V tu chvíli vlastně, kdy Richard poslal ty rouče dopředu na ten protiútok, což byla mimochodem podle mého jediná možnost, co měl, protože když šli dolů
a byla tam Protossova armáda, tak prostě on by tam umřel v přímém střetu a nestíhal by dovyrábět tu armádu, takže on musel tu armádu odlákat. A to, že ji poslal nahoru do té Protossovy báze a tím, že Velký Rada tam poslal celý ten deadball a neměl ještě k tomu observera, tak v tu chvíli si myslím, že se obrátily ty váhy a v tu chvíli začal Richardovi. Přesně, no, on potom, že jo, Richardovi se potom hlavně dodělal ten Hive a měl ty Vipery, což prostě byla klíčová jednotka, jo. Že jo, tam začal abduktovat a byl konec. Přesně tak. A teď už vidíme i na našem streamu 40 lidí, vítejte lidi, děkujeme vám za podporu, dejte nám všechny follow, zdravíme. Lajkujte a tak dále, Doufám, že se vám hry líbí. A hlavně mi pak řekněte, kdo dáváte follow, jestli se vám tam na tom monitoru objevuje ten nápis, že máme novýho followera. Já nevím teď, jestli to funguje. Zvuk funguje, to vím, ale nevím, jestli funguje ten obrázek k tomu. Tak, čekáme další hru. Někdo nám to dobře? Ne, já vítím po no. Party. Taky dva, který. A už jsme tady. Na, bomba. Tak, a máme tady, jo, nemáme tady zatím nic. Biza, a to je Protoss. Mhm. Takže další PVZ-ko. Takže další PVZ-ko, no já jsem zvědavý, jestli... Go. Co na to Richardus? On má v záchodě. Tak. Ready. Tak Richardus je ready, takže... Další mapa číslo 3 na Overgrowthu. No, mapa, která mi teda hodně chybí, popravdě. Mě docela taky, no to je taková mapa, to je ten typ map prostě, jako je Yeonsu, Ohana a prostě takový ty úplně, ještě jak byla ta Belshir Vestige. No jaký prostě balance takový, mapy prostě. Docela balance mapy, kde se dá hrát hodně pěkných strategií, všechno přesně tak, celkem no. V klídečku. No tak dole máme Bisuho, nahoře máme Richarduse, který už tady dal dva body. Nádherný. NZ teda. A uvidíme, já teď čekám na nějaký čís, jako, ať už z jedné nebo z druhé strany, pravdě. Takže... No je fakt, že MyDisk teď posílají platy nějaká, což už teda znamená, že nejspíš síla došla. Zase otázku je samozřejmě, co to je, uvidíme. Tak teďka platy nějak, že jo, teďka jak byl těžnutý ten ladder vlastně, že nějak omezili. No, tak dejme vlastně tomu platina, diamond, prostě no. No, něco takového, no. Nevíme, no, ale máme tady Forge Expo. Máme tady Forge Expo. Že bychom viděli nějaký kanon. No, tak kanony asi neuvidíme, si myslím. No, uvidíme safe pool od Richarda Devítkovej. Hello, to je safe pool. Richardovo Devítkovej safe pool. Ale to je celkem blbý, jako se teďka naskautuje. Ne, já si myslím, že ono půjde prostě klasika, že jo? On udělá prvních 6 lingů a buď s těma lingama něco bude moc udělat, anebo ne. V každém případě ta proba to tady viděla. Měl no, by teď skoro začít panikařit a určitě by měl začít... dělá pilon, to je zvláštní reakce. What the fuck? Zrovna pilon bych nečekal, já jsem čekal, že tam bude spíš dělat forge a že to dělá tu volu. On se asi zavoluje do mainu. Úplně. Ale tím ztratí ten pilon, který už má dole. No, nehledě na to, že to i ten pilon je trošku na takovém zvláštním místě, nevím, jestli tady není místečko na to, aby Forge. Bude. To je jako hodně zajímavý tohle. To je podle mého panická reakce. Tohle to je teď trošku panická reakce, protože on viděl půl, viděl, že je brzo, ale nevěděl, jestli to byl devítkovej, pětkovej, šestkovej. To je hodně panik jako. Spanikařil a místo, aby prostě katnul proby, jo, tak furt vyrábí proby a místo toho začal dělat tohle z toho, no. Jako ten kanon, ať už ho dá jakkoliv chce rychle, tak se nestihne dostavit, takže tady musí udělat full wall, dát tam no, nějakou budovu tady, aby to zavřel. No a gateway ještě, nebo něco prostě. A hlavně furt nemá gateway, že jo, takže nemá ještě ani kybercore, nemá prostě varg ve gatech. Richard už si dává po svém safe poolu hečku. Tadyhle minimálně teď získává tenhle ten pilon zdarma.
No. Kanon se teda nestihne, nebo teď už jo, teď už se stihne, takže v pohodě. Tady to už nemá dál cenu a Richard může vesele dronovat. No, aspoň že Biza cancelnul ten pilon, co mu blokoval v mace nad korál. Takže... Jo. No, mohlo to zahrát líp jako, mohlo to zahrát Biza líp o dost, jo, jenže... Asi není jako nějak moc zkušený s těmahle openingama a neví jak reagovat. Jo, a teď bude mít zdržený ještě Nexus, že jo? A ten Nexus bude zdržovaný tak dlouho, dokud nebude prvních, dejme tomu, dva zelodi venku, jo? A to bude dalších 200 minerálů, který prostě nechce v tu chvíli ten proto zdávat do jednotek. Přesně tak, no. A Richard už si jede svoji třetí hačku, když se na to kouknem, tak už tam právě pokládá. No, Kyberkore. No. Jak se dobrý, on si hlídá tu volu. Nicméně Richard tím, že stále dronuje, tak nemá teď, nebo prostě dostane se do velké ekonomické výhody, no. On teďka je Biza úplně mimo jako myšlenkové, on si myslí, že Richard dostane nějaký all-in, tak tady, no a teďka se nedostane ven, že jo, takže nevím, či to bude chtít zabít ty lingy maximálně kyberkorou, tak na mothership korou. No tím kanon, no, buď tak, no. Zalotem se nedostane ven, on to má zablokované. No tak takže... to může zabít ten tím kanonem, že jo. Si to rozstřílí. Ale jako tam první chyba podle mýho prostě, Stargate. První chyba byla prostě ta panika, no. A když už, tak měl začít prostě hned, než tlačit ty zeloty, tak prostě, když vidí, že tam nejsou další lingové, není jich víc, tak prostě spíš mamakor a prostě nechat udělat tajemno z toho. V každém případě z toho no. Teď bude velký hrubý all-in, protože bude Stargate, budou tři gatey. A tři gatey, no. No a teď už musí být Richardovi jasný, že za chvíli se bude dít něco v bázi, protože v tuhle chvíli by měl být moc peněz neutracený. A to si prostě nemůže dovolit. Takže máme Oracle. Oracle bych, ale tak jo, může být. No jako jestli jde do all-inu, tak jako nechápu, proč to dělá proby. A on asi nejde do all-inu, si myslím. On je teď v pilon bloku hlavně, no, takže... Tím, že si tady zabil ten svůj pilon, tak se dostal do pilon bloku, což taky není zrovna moc dobrý. Oracle je jde ven. Spory nikde. Nicméně Oracle bude tady spatřená. Jo, bude, no. Jasný, prolítne tady těsně vedle toho Overlorda, takže tohle to Richard už určitě viděl. Na té třetí zatím nejsou sporky, takže teoreticky pokud tam budou nějaký ani, drony... Ani v naturálce. Ale je tam Queena, to by mělo na tu jednu Oracle celkem stačit. První tři drony jsou tam, jo, teď už ji tady vidí, ale teď už ji začíná jedna drona, druhá drona, třetí drona, čtvrtá, tak zase není to tak úplně nejhorší, čtyři drony a ještě furt přežila. Jo, tady možná tady bude pět. Další, ne. Asi dobře, protože takhle by to asi nevypadlo. Ale škoda těch sporek, no, že jsou jako kdyby teďka vytasil dítíčka, tak Richard jako voj, myslím. Bez sporek, V každém případě přidáváme další gatey a teď otázka bude, jestli po těch dalších gatech přijde nějaký další větší útok. Zatím Richard si drží svoji vizi, má tady rozmístěný overlordy, vidí všechno, přidává sporky do těch bází a dodělává se speed. Mezitím naturálka Ubisa už je hotová. Teď by měl tam svernout na kruby 10 na naturálku, aby efektivně trošku těžil. Mezitím Richard už má hotový lair a dělá dual evo chambery a dělá benignes. A dělá overseerové nadrazovku přímo nad bází, jo, to je hrozeský. Proč ne? To je manner, no, trošku, ale... production, no. Jo, on bude dělat to, on dělá Ventral Stacks, on bude dělat dropovaný Bedlingy. Bude dropovat. Udělá výzkum pro transport jednotek. A to nevím, jestli vyloženě si teď může dovolit, protože on bude potřebovat něco proti tomu Airu. Tady se dělá jedna Void Raid, druhá zatím ještě není zadaná. Ale tenhle ten Overseer by teoreticky, možná něco viděl. No, už dělá i... Pneumatized Carry Pace, což je vlastně upgrade pro rychlost Overlordu a Overseeru. Takže tady uvidíme fakt dropovaný Banelingy. A není možná teda.
To už je ale teda jiná libovka, no, dropovaný bailingy. To jsem se popravdě neviděl hodně dlouho, jako. No. Já jsem se s tím osobně setkal asi dvakrát, jenom. A je to hodně nečekaná strategie, prostě je to jako, prostě, vy nepoznáte, jestli v tom Overlordu jsou prostě nějaký bailingové a teďka, když vám to začne jako pršet prostě do minerálky, tak vy na to prostě nezareagujete, jo. Já myslím, takže... že to prostě je taková Richardovo narozeninová hra, no, že si tohle s tou hrou udělá teď tak trošku radost. Jo, no. Jen doufám, že se mu to nevím s tím. Ventralsex už bude hotový, mezi tím Richardu si zabírá čtvrtou pátou bázi. Mm-hmm. A spousta linků v produkci. No, Píša přidává svojí třetí, hotové... takže... Jo. No počkej, 3 base proti 5 base, co je víc? 5 base, jo. No tak, jako, asi takhle. No. Jako počty jsou celkem jasný, že jo, ale jenom jsem tím chtěl poukázat na to, že ještě furt to nevzdává a jede prostě do dalšího. Tenhle sta hromada lingů teď zaútočí tady. Bishop, no, posouvá svoji armádu dopředu. Takže uvidíme první fight, tenhle sta fáze rozhodně bude cancelnutá. No, to... Force fieldy nezabrali úplně. No, ale snaží se, Tohle se ale Bishovi teda povedlo, tenhle ten save. 4 force fieldy, moc pěkně. Na hulváta, ale... A třetí follower dnešního večera. No. Máme dalšího followera, děkujeme lidi. Hele, už se to tady nakládá. Už se to tady nakládá. Musím teda podstnout, že ti overlordi jsou pomalí. Jo, tady overlord už nahoře. Ono jich koukám není moc, jeden, dva naložený overlordi. Okay, jo, ne? Už je tady druhý. No, no, to vypadá, že jeden je našiftovaný do naturálky, druhý do mainu. Jež, to budou jatka. A musí tam projet, no, nestojí mu tady nic přes tu jedna. Tak to projedou, vypadá, že tam, asi tam, ne. Že tam jim, tam prostě jim nic nehrozí, ale... Vypadá jednoho banelinga vidět, jenom, jakože... No a tyhle stylingové tady našli tenhle ten schovaný pylon. A blíží se nám první drop banelingů, 1, 2, 3, 4. Pěkný. A druhý drop v mainu. A teďka druhý. Jajajaj, 23 pro. 23, no, tak to je hodně velký. A k tomu to je hodně velký počet, no. K tomu je i tady něco na té třetí, no, takže teď je... A to prakticky... měl ještě být za štěstí, že ty banelingové nemají 2-2. To by ty proby jsme dali na jednu ranu, čistě one hitem, jo. 32 takže... pro versus 87 dron. Richardu si tady ničí svoje šutry, aby měl krásný a jednoduchší přístup. Má báze hotový, těží na goldce, nakládá tady další banelingy do těch... Abysu jde do Olinu. Abysu prostě jde do Olinu, protože nic jiného mu ani nezbývá. Spousta lingů. A Richardu tuhle tu bázi asi evakuuje, protože co jiného, že jo. To jsem tak, no. Tady teď nebyla dobrá pozice. A teď uvidíme ten... A co tady mutalisty. Teď uvidíme ten velký fight. Force fieldy dobrý, ale nedostatečný. Ty banelingové se dostanou. Je tady hrozně moc. Mutaliskové přilítají, aby dodělali to, co tady zbylo. GG. Richardus zakládá na pěkný all kill a 3-0. Moc pěkný. Pojďme, Richard, pojďme. To dáš. Tak uvidíme posledního hráče od Majriska. Tak kdo jim jde? Tak. Já to vidím asi na... Možná Mr. Blond půjde hrát. Uvidíme. Takže... Jinak na streamu stále 41 lidí. Děkujem lidi, že se na nás koukáte. Doufám, že jste spokojený, že se vám stream líbí. A určitě choďte častěji. Do budoucna pro vás ještě přichystáme něco málo z Hearthstoneu, možná časem něco málo z Heroes of the Storm. Třeba se nám povede ten stream časem zprovoznit ve větším. Mr. Blond je next, koukni mu profil, co to je zač? No koukám, ale Magistory nejde naloadovat.
Tak počkám, ladder statistik. Je to zerk, zavezetko. Zavezetko, Richardův nemesis matchup. Richardovo nejvíc neoblíbenější. No, uvidíme. No, já se pak hlavně odváchnout a budu dělat věci do školy, jako, takže... Louduješ? Uvidíme, no. Co? Louduješ? Jo, louduju, louduju. Výborně. Všechno v pohodě. Tak... Vlastně nějaký bug, no. Asi jo, no. No, takže, na 9 hodinách Mr. Blond a na 6 hodinách Richardus, který už získal 3 mapy. A uvidíme, jestli si stvihne all kill ke svým 20. No a nebo jestli mu to Mrblond pokazí a získá tuhle mapu von, uvidíme. Takže všichni na chatu držet palce Richardovi, je to jeho dárek k narozeninám, aby si dal pěkně all kill. A hlavně něco k jídlu. Hlavně něco k jídlu, no ale tak to si myslím, že už mu doma zařídili nějaký pěkný sušenčičky a takhle. To určitě, no. Tak počkej, až se příští rok uvidíme na Landcraftu a minulý rok, jak jsme tam teď byli, tak jedna z prvních věcí, protože už prostě víme, jak to Richard má, tak jsme prostě ráno se zbalili, nasnídali se krásně s Dragnorem a šli jsme koupit Richardovi výbavičku, protože nám bylo úplně jasný, že prostě mu musíme dát něco do držky, jinak by bylo riziko, že nás tam sežere. Takže se to nedělali kvůli tomu, jakože máte Richarda rádi, ale kvůli tomu, aby vám nesežral půlku dělat. V zájmu našeho vlastního bezpečí, protože s tím, jak člověk slyší na TS-ku, je úplně jasný, že prostě kdybychom mu nedali něco do pusy, tak nás prostě bude schopný ukousat. Navíc je to zerk, že jo, takže nikdy nevíš, ale co... Jasně, ne. No. No. No, mezi tím Richard dělá first pool. A na druhou stranu trošku rychlejší. Blond taky. Takovej... Trošku no, o 10 sekund, no, tak to si... Není to úplně 9 desítkové, já nevím, jestli byl... Tak... Ne, to byl 12, myslím, 12 13, 14. Jako, no, okej, okay. Uvidíme, jestli z toho pak něco bude. Je fakt, že ZVZ-ko může být někdy hodně o štěstí. To a to stejně asi jako každý mirror matchup, že jo? To jo, no. No. Tak zase na druhou stranu, ne o tolik, jak si většina lidí myslí. Oba dva hážou extraktory, takže uvidíme rychlík, asi budeme mít speedy. Což už samo o sobě naznačuje, že třeba neuvidíme nějaký velký rychlý rouče hned. Spíš uvidíme prostě link, bane link. Uvidíme no, se zavěděj na tu kompozici, co hráči jako zvolí. Jestli to bude link, bane link, war, nebo jestli to bude rouč vary. Richard nebo si v nepříjemným pylon bloku, co? No. A asi docela dlouhým, tohle to nějak nevypočítal úplně. No, jo, on se už ten overlord dělá, takže... To jo, ale dělá se celou dobu, že jo. První 4 lingové na cestě proti dvoum a navíc se minou, ne, 4, 6? Jo, 6. Je prvních 6 lingů. Ale Blond to viděl, že jo, takže... Blond to viděl, takže stahuje svoje dva a přidává a vyrábí svoje další dva. Plus tady si dělá spajnu na defense. Hečka, tahle neměla by ta asi spajna, ta spajna je trošku overcommit, si myslím, jakože s tou, no. Když tam má tu queenu, tak ta spajna je zbytečná. Tak on viděl, on viděl první dva, že jo, nevěděl, kolik jich bude následovat. Je. To je právě to, že je. Nikdy nevíš. Jako pochopil bych spajnu dole, jako spajna dole samozřejmě, ale nahoře mi to je trošku overcome. A jo, zatím tady tyhle stylingové začaly okusovat tu hečku dole. Blond už tady posílá svoji armádu, takže rozhodně zatím ta hečka vydrží a nepadne. Už teď mu musí být jasný, že to není žádný olin, takže přidává kvínku. A Richardus přidává Baneling Nest. Pššt, Baneling Nest. Je tam Baneling Nest. Tože? Olin Nest? Nebo ne, Baneling Nest. Jo, Baneling Nest, jo, to není na Olin, aha. Ne, ne. A to samý dělá Mr. Blond, takže... Uvidíme. To je zatím jako, zatím je to pěkný mirror match, jakož oba jedou úplně to samé. Mm-hmm. No a co se týče prop, tak Richard, teda prop, dron, tak Richard má trošku navíc, no, je to 18 versus 22. Takže to Richardovo makro je teď trošku silnější. Speed se taky dodělává o kousek rychlejší pro Richardusa. Navíc, ne, nestahoval, dobrý, nestahoval, takže těží dál ten gas. A uvidíme, no. Co nám z toho tady vznikne. Mr. Blond si drží krásně map vision.
No. Speed je hotovej pro oba už. Speed je hotov. První tajnosti Valingiova se chystají naskoutovat, co potřebuje. A myslím si, že mu to hned docvakne, když tady uvidí nějaký banelingy. Jeden baneling za dva. To nebylo úplný kšeft, za který by se vyplatil. To se nevyplatilo určitě. Ale no, to je jako takový polo all-in od obou hráčů, oba hráči dělají prostě link baneling, no teďka. To je prostě... Bude hodně, teď bude hodně záleží na mikru prostě. Link baneling wars, to už jsme dlouho na streamu neměli, a to jako... To mě třeba baví vždycky hodně, jako tyhle váry. Ale já to většinou krátký, Richardus první střed a tyhle technikové se tady blíží, Richardus ztratil svoje linky. A tady nás nebude stíhat, tady nás musí cancelnout tyhle ty banelingy. No i když ty banelingové... Jo, a jo, vytradoval, vytradoval pěkně. Vytradoval. Ještě furt jsou tady dva banelingové od Mr. Blunt. A Richardus posílá tyhle ty své další tady. A už se nám to tady hejbe po celý mapě, tyhle to jsou samý takový vláčky. Zatím dobrý. No, zatím to even, jako zatím to even. Jo, ztráty ale... nejsou ani na jedné straně, nicméně Richardus má furt trošku víc těch dron. A nevím, no, jestli... No, tady Banelingové dva si to tady štrádujou. Jo, a pěkně, a že to posílal odchytit. Supli 54 versus 4. A navíc Richardus si tady hraje teď... Natural. Jo, pěkný dva Banelingové tady Lance, ale... jeden. A stihnou bouchnout, pět dron, no. A další defense od Richarda, 1, 2. Tadyhle jeden baneling tam projde. No, prošel, no, ale dva tam skapali nějaký, ne? 29 versus 20. Takže ekonomika stále v výhodě pro Richardusa. Stavíme, 14, 12 lingů, tyhle. A Richardus se dostává dopředu se svýma lingama, takže teď se bitva přesune k Blondovi do báze. Musí stáhnout tyhle si svoje lingy dozadu. Ale on nemá banelingy. No, on tady teď odhalil, kde je morfoval, no, takže... On nedělá až teď Blond, ale já se bojím, že to bude pozdě. No, mohlo by to být docela nepříjemný, nicméně ta Spina, co tam je na defense, by to mohla... Celkem slušně a jdou přímo do té Spiny, jo. No proč ne, tady mám taky docela slušní exploze. Takže Spina je dole, další. Richard je nevýhodě zatím teďka, on má větší Spy a myslím, že to mikro má jako trošku jako lepší. To jo, no, ale tadyhle ta hra je furt taková docela těsná, no, jako v těch Road Wars je to aspoň tak, že člověk vidí ty armády a dokáže odhadnout tu konkrétu tady. Teď tady Richard posílá další lingy, takže první, jedna exploze pěkně, druhá dobrá, pěkně. No. A dostáváme se do Midline. Další čtyři drony, no. A ten supply už začíná být trošku, no, 20 rozdíl supply. To už je dost, no, jako v Mirroru, myslím. Nehledě na to, že Richardu si zatím stihl už dodělat Rouge Warren, takže je připravený změnit strategii. A až uvidí, že tady Lens nebude moc s těma lingama, banelingama dělat nějaký škody, jakože ještě furt se do tohle z toho bodu nedostal. Tak bude schopný svičnout na ty rouče. A tady mezi tím lingové probíhají. Těma lingama de facto Richardus naskoutuje, co potřebuje. Hlavně Richardus už má ale rotovej, že jo, takže může jít nějaký, já nevím, nějaký switche, jo, třeba do mutu, nebo teďka dělá rouče, jsem si všiml. Takže, jako, že má rouč volnou, tak dělá 11 roučů, no, tak on to prorve roučama asi, no. Určitě, no, teď to prostě půjde prorvat roučama. Blond přidává svoje rouče teprve teď, to znamená, že myslím si, že uvidíme ten allkill narozeninovej, no. Asi jo, vypadá to tak, no. Vypadá to celkem slušně, no. Supply je 90 versus 50. Třetí báze pro Richarda už je na cestě. Tenhle ten linký uvidí, měl by jí naskoutovat, takže Blond určitě uvidí tu třetí. Což ho určitě nepotěší. A co je důležité, ještě nevidí... ten link to tady proskoutuje úplně všechno, koukám. No, on ho nepotěší ani ten lér, jako. No, především ho nepotěší ty roučové tady, což uvidí za chvilku. No, dva spiny na cestě, jako na cestě, už jsou venku.
No a Roučové jsou tu a teď uvidíme ten finální zápas, kdy prostě ty Roučové tady půjdou do těch Banelingů a budou nejdřív tu Spinu, teď tu Queenu. Tu Queenu asi tu, o ne, on jde po těch Banelingách, ale... Mezitím ty Banelingy Lingové probíhají a přímo do mainu a jdou přímo do dron. Blond no, vytahuje svoje je... první Rouče a tohle to bude verzi velice, velice brzo GG situace. To je GG už, to je konec prostě. Ten income 26 proti 44, Bondovi tam strašej na to dal celé jednotky. GG! Je to tam, jsme v semifinále. Výborně. Takže jsme prošli prvním playoffem, nebo prvním zápasem v playoff. Krásným skóre 4-0 nad týmem My Risk Gaming. A když to dobře dopadne, tak příští týden, pravděpodobně v neděli, uvidíme, jestli to bude druhýmu týmu vyhovovat, bychom mohli pokračovat. Tak, semifinále tentokrát už. A tam už to bude hodně těžké. Tam už to bude hodně těžký. Jo. Nevím teda, jaký bude ten systém, ale myslím, že pokud budeme hrát s někým z té druhé skupiny, tak bychom měli dostat ty optimusáky. S kterýma jsme hráli teďka ESL-ku posledně. Takže uvidíme. Děkujeme všem na streamu, díky moc, že jste s náma vydrželi. Pokud jste ještě nedali, dejte nám follow a uvidíme se snad zase brzo. Takže zatím čau. Čau, mějte se.